Nový Liberec, jak to na tebe působí? Působí to na mě hezky, dobrá značka. Snaží se tomu jít naproti, snaží se udělat velký marketing, novýho majitele, Kania, nový trenér, který tam zažil taky spoustu let. Já si myslím, že ten brand, který tomu Liberec dává, může být pro český fotbal a přínosem. Líbí se mi, jak to dělají, samozřejmě uvidíme. Napumpovali do toho dost peněz, i co se týče hráčů, který přivedli, bude na ně velký tlak. Ale jsem rád, že se to posouvá dál a dál. Samozřejmě přeju Radkovi Kováčovi i Honzovi Nezmarovi i Teo Gebrselassiemu, aby se jim dařilo, protože to může být značka, může to být další čerstvý vítr ze severu, jak oni mají i to moto. A teď jde o to, jak moc se povede zmámit ty liberečáky, aby začali chodit na fotbal, protože teďka jsme viděli, že hráli na Baníku a oni rušili vlastně výjezd fanoušků pro nezájem, že jo? Jako tak jasně Ostrava je daleko. Ale co až začne sněžit, že jo? Tak vytáhnou běžky a je po fotbale v Liberci, nebo ne? Rušit zájezd pro nezájem je divný, ne? Jako, no. Prostě, když fandíš, to je jako životní styl fanoušek. Jezdíš na ty kluby se dívat, je to jedno, kde to seš. Jako, podívej, teď nechci úplně Sparta, Slavia, Plzeň, Baník, Ostrava, že jo? To kolikrát odivujem, že to je neuvěřitelný, jak jedou daleko. To je prostě životní styl. Ono to je taky štreka, že jo, jako je z Liberce do Ostravy. A to je jedno, o to je to právě hezčí. Chápe. Máš nejblíž možná přes Polsko, že tam možná dálnice, že jo. Ty si sedneš do vlaku a je to jak herci, vemeš basu piva a dáš to tam a jedeš na ten závad. Takhle jezdíte, ne? A jak jsem mu musel něco vrátit, ale to samozřejmě uvidíme, jestli bude zima, jestli budou lidi pořád chodit, nicméně realizační tým včetně nového majitele je určitě oživení. Uh-huh. Otázka je, zatím úplně asi nejsou spokojeni s výsledkama. Jo? Já Kovýho mám taky rád, fanděl ho taky, takže to není nic proti ním, jenom říkám, že zatím ty výsledky nejsou. No. A tak oni chtějí něco budovat, nastavili si to a rozhodně je to. To nevybuduješ během prostě půl roku. Jako prostě, myslím, že to sympatický vodní, že co chtějí udělat, mají nějakou vizi a jdou si zatím. Takže občas samozřejmě tyhle ty porážky jsou pro ně nepříjemný, nebo jeden zrušený autobus, ale uvidíme, kde budou za rok.